Poutkání, které by se dalo rozdělit na dvě nestejně velké poloviny do té doby, kdy jste vedli a od doby, co tam došlo k tomu příliš velkému počtu vyloučení z vaší strany. Když bychom to měli zhrnout, s jakým pocitem budete dneska z Havířově po porážce 2-5 odjíždět? Tak já můžu akorát zhodnotit dvě třetiny zápasu, protože ty podle mě byly vynikající. Utkání mělo náboj, výborné výkony brankářů, dobrá hra z obou dvou stran. Na třetinu jsme měli podle mě víc, i když Havířov byl víc častěji na puku, ale my jsme měli víc vyložených šancí. Bohužel jsme neproměnili z breaku, v druhou třetinu byl Havířov lepším týmem, ale do nějakých vyložených šancí se nedostával. Po dvou třetinách stav 1-0, třetí třetinu já už komentovat nebudu, protože hrubě ovlivnil rozhodčí. Já neschvaluju tam potom ty fauly, to vysokou holí, co se staly potom. To se mi nelíbí taky, ale nelíbí se mi, když je souboj u mantinelu v rohu, to je ten sporný moment. Rozhodčí nechá hru 10 sekund pokračovat, potom dobře, mohlo být nějaké těžké zranění, to by přerušil, beru, ale žádný zapadlý jazyk nebo nic tam nebylo, prostě rozhodčí to, dá se říct, neviděl, ani jeden bych řekl. A potom ale co se dělo, to nechápu, protože jestli si havířovský hráč vybírá naše hráče, kdo mají natreslou a prostě rozhodčím říká, bude tam 26, jde si tam sednout a oni vlastně neví, i Čárovi přijede a řekne mi, že neví, kdo mají ven, ale že z Havířova říkali 26, tak jde natreslou, potom tu desítku dostali. Já si myslím, že to už by potom silné ovlivnění zápasu, no jasně, že jsme byli ve třech, asi nevím, 6 minut nebo dlouho, tak to Havířov dokázal otočit, pak už oni nešlo tam z toho utkání a dohrávalo z podrost. Ještě poměrně zásadní věc, ono se to nestává často ani v hokeji, ani v jiných sportech. Váš tým odešel na pár minut, nastupoval jsem to do šaten. Jaký tam byl důvod? To bylo z důvodu, myslím, že to byl gól na 3-1. Jak se okamžitě zhasne, tak jsem, jelikož stojím na lavičkách, tak jsem dostal jsem přes plexisklo z levé strany prostě douka pěstí a spadla mi čepice, ještě mě oko mě svědí trošku a prostě jsem řekl, že to, aby mě tam mlátil někdo na střídačce, tak to za to nestojí, tak jsem stáhl manšaft ze hry, ať se to situace trošku uklidní a samozřejmě jsme to úplně měli. Znamená to teda, že asi ta motivace, když bych jí měl pojmenovat nějaká oficiální pro ten odchod z ledu, byla nedostatečná pořadatelská služba, je to takhle? Já nevím, jestli je nedostatečná, prostě jeden divák tam neukázněný vyskočil na mě a dal mi pěstí. No. Tak já vím, že to nejde uhlídat všechno, ale myslím si, že za střídačkou hostů by měli nějací pořadatelé být a kontrolovat to tam, když je takový vypjatý závod. Je sice chvilku po závěrečném výzdu, ale dá se říct alespoň trošku předběžně na určité procento, jestli třeba budete si nebo podávat protest, ať už proti řízení zápasu nebo tak? Ne, určitě ne. Já si myslím, že říkám, ten zápas byl výborný, 40 minut, potom do toho bohužel vstoupil rozhodčí, spíš takové, že nevěděl, co má momentálně dělat, tak prostě se začal vymýšlet a to mi nejvíc vadilo. Mi vadí nějaké fauly, holy nebo brutální fauly ze zádu, to mi vadí, ale OK, chlapská hra a pak mi prostě tam to byl normálně podle mě souboj a rozhodčí ho neviděl a začal si vymýšlet, to mi jediné, co mi vadí. Pane Piskoři, děkuji.